Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Psí psychologie a dneska si budeme povídat s Robertem Zlochou. Roberte, ahoj. Ahoj, čau. Budeme si povídat o tom, jak se vůbec trenérem psů stát, jak se to stalo v případě Roberta a ve výsledku zakončíme to naše povídání i tím, jak naučit pejska velmi konkrétní věc, a to je zastavování na patníku, před silnicí nebo na přechodu. A ještě tím Roberte malinko na začátek představím, než ti položím první otázku. Tak Robert je trenér psů, který už trénoval ale i delfína nebo opici, k tomu se určitě dostaneme, a taky zakladatel Med konference, která do Česka přinesla přednášky i světových trenérek mimo Česka, jako například Grishy Stewart nebo Gene Donaldson, a bylo to boží, bylo to fakt skvělý. Děkuju. A Roberte, úplně na začátek, ty jsi měl rozjetou kariéru v bankovnictví. Jak se stane, že teď jako patříš mezi nějakou trenérskou špičku v Česku, ohledně pejsků? Hele, a úplně jednoduše, vždycky říkám, že stačí zrnko písku v očích a už to pak jde samo. A v krátkosti, já jsem byl jako student, jsem vždycky jezdil do zahraničí učit se jazyky a pracovat tam přitom. A když jsem měl takhle na Lanzarote do Španělska, ale blízko afrických břehů, tak se mi tam dostalo nějaký písek do očí, když byly zbytky písečné bouře ze Sahary, a dostal jsem zánět, který se vlastně přetavil do nějakého chronického. A ono se to postupně vleklo, chodil jsem na různý prostě léčení do zahraničí, zkoušel různou léčbu, ale jak se to nezlepšovalo, v průběhu asi 10 let, když jsem vyzkoušel z mého pohledu už všechno, co mě napadlo, tak jsem zjistil, že to takhle dál nejde, protože ty oči mě prostě brali všechnu energii a bylo to hrozně bolestivý. Takže jsem věděl, že musím změnit totálně kariéru. Takže jsem vlastně z banky odešel první na rok na nemocenskou, kde jsem si chtěl utřídit myšlenky a zjistit, co bych dál dělal. No a mezi tím jsem si pořídil štěňátko. No a to byla láska na první pohled a hned jsem o tom nakoupil knihy a říkal jsem si, tyjo, to je boží, to mě prostě baví. A postupně se z toho stalo to, že jsem se pustil do tréninku. Mm-hmm. Takže teď si ty studie, co čteš, tak si je tiskneš, prostě, abys nečušel do té obrazovky, jo? Je to tak? Přesně tak. Jasně. Často hodně věcí, když narazím na dobrý článek nebo studii, tak si to vytisknu, jo. Přečtu. No a zmiňoval jsi Kiwiho teda, tak jak moc ti pomohl v té vlastně trenérské kariéře? Obrovsky. Já bych řekl, že to je tak trošku, a bude to znít jako takový to klišé, ale že je fakt takový můj učitel. A protože na začátku já jsem měl hrozný ambice s ním, teďka nemyslím ani sportovní, ale s tím, že chtěl jsem mu naučit všechno. Jo. A každý den jsme trénovali prostě dvakrát, třikrát denně. A hodně těch věcí nešlo. A on mě hodně vyučil v tom, že vlastně v ten moment jsem se díval na to, jak ten pes je vlastně blbej, jak on to nechápe, jak já se to snažím jako mu vysvětlit a on to nechápe a nechápe, a zpětně se na to dívám, že vždycky jsem to mohl udělat daleko líp, že teďka už vím ty cesty, jak bych ho to naučil prostě třeba za 10% toho času. Jo. Takže on si se mnou hodně na začátku vytrpěl s těma ambicema, že chtěl jsem mu všechno naučit, ale postupně jsem zjišťoval, že když se to třeba nedařilo a já jsem byl nervní, a že vlastně, že to ničemu nepomáhalo. A postupně já, který jsem víc vnitřně takový trošku cholerik, a tak jsem se učil u něho být skutečně klidný, plánovat si ten trénink a více nad tím zamýšlet, a když se to třeba nedařilo, a tak v klidu odejít, rozdýchat to, pokračovat, což už se mi nestalo, dejme tomu 4 roky s Kiwim, ale na začátku skutečně to byl takový střet s tou realitou. A do toho, když se začalo všechno tak nějak dařit, tak Kiwi začal být agresivní na jiný psi. A takže si představ, že začínáš jako, nebo máš si jako začínající trenér a vlastně vyjdeš ven a pes ti chce sežrat všechny jediný psy, a sousedka ti řekne, že o tvým psovi už se říká v Karlíně, že žere jiný psy a že je agresivní, a to jako fakt nechceš. No, takže to mě donutilo jako tahle situace daleko víc hledat ty řešení, a vlastně hodně těch problémů, které jsme si zažili a který jsem si říkal tehdy, Ježíš Maria, proč právě já, proč to musím řešit, tak jsem za to zpětně hrozně vděčný, protože mi to vždycky posouvalo dál. Takže už teďka, když na něco třeba spolu narazíme, už to není ani tak problém s chováním, ale když učím nějaké nové věci, konceptuální tréninky, a na něco narazíme a nejde mu to, tak je to vždycky informace pro mě, že si řeknu, aha, co jsem udělal špatně, nebo jak to udělat líp. Takže hodně mi to pomohlo přenastavit ten mindset. Jo. Úplně neříkám, že to šlo tolik jako do toho lidského světa, že dokážu se na to poznat s tom lidským, ale myslím si, že se psama mi to pomohlo hrozně moc. Jo. Ten přerod potom od toho tréninku vlastně jenom Kiwiho, tak v trenéra i jako jiných pejsků cizích lidí, tak ten probíhal u tebe jak? Já jsem začal trénovat pod jednou trenérkou, Pavlou Kamrádovou, které jsem se jednoho dne zeptal, když jsem zjistil, že mi ten trénink fakt baví, že o tom kupuju knížky, chodím, no jo.
A jestli by se mě udala trenéra. Dali jsme si dvouhodinovou individuálku, dvě hodiny jsme takhle chodili po cvičáku a ona mi říkala, proč to nedělat. Protože lidi, když se chtějí stát trenéry, tak vidí jenom to pozitivní. Vidí, že si hraješ spacey, jak je to krásný, skvělý. A už nevidí tu druhou stránku, že hrozně moc trenérů vyhoří a že to je psychicky poměrně náročná práce, že to není primárně psa a práce se psy, ale primárně práce s lidmi vlastně. A řešíš ty jejich problémy. No a když mi tohle všechno řekla a proč bych to neměl dělat, tak já jsem říkal skvělý, já chci být trenérem. No a ujmula se mě a potom vlastně další rok jsem k ní chodil každý den a na lekce dělat shadowing, že jsem se díval, jak vlastně pracuje, pak jsem se jí na všechno vyptával. No a v průběhu toho ona byla vlastně v tomhle tom tak otevřená, že mi řekla klidně běží za dalšíma trenérama, ať vidíš, jak se to dělá jinak, ať vidíš, jak se to třeba i nemá dělat, nebo jak se to má dělat, ale jinak. A vlastně tohle z toho po roku, kdy jsem takhle u ní strávil, tak jsem potom šel na vlastní nohy, že jsem začal trénovat na full time. Jo, jo, skvělý. Nevím, jak moc ti to stává, ale když ti teď někdo píše na Instagramu nebo na Facebooku, nám se to stává občas přesně jako jednou za čas, jak se stát tím trenérem psů. Máš na to už nějakou takovou jako obecnější odpověď? Nebo popisuješ to, jak se to stalo tobě? Jo. Nebo co na to píšeš? Já bych tam asi jako nabídl dvě cesty, které mě napadají. Jedna je ta moje, druhá je ta, která je asi nejčastější, nebo minimálně byla nejčastější. Ta nejčastější, která byla minimálně předtím, možná teď se to už mění, je, že ten člověk si pořídí psa, začne chodit k nějakému trenérovi nebo na nějaký cvičák a postupně se zlepšuje a zjistí, že ho to fakt baví. A často třeba po dvou, po pěti, po deseti letech ty lidi zjistí, že by to chtěli dělat. A začnou se třeba víc vzdělávat a podobně a postupně vlastně začnou třeba s jednoduchýma případama, až se stanou skutečně trenéry na full time. Často a ten přerod je postupný, že to není, že doteď dělám něco a najednou začnu pracovat jako trenér psů, ale často lidé začnou první o víkendech a spacey od kamarádů a podobně, až vlastně zjistí, že jim to jde a že by o to byl zájem a podobně. A v mém případě to bylo trochu jiný, specificky tou situací, a protože jsem vlastně skončil na nemocenské, věděl jsem, čím dál ta nemocenská postupovala, tak já jsem zjišťoval, že ty oči se nelepší. A že vlastně nedává smysl se vracet zpátky do jakékoliv podobné práce, což je 99% prací, už všude pracuje nějak s počítačem, pod zářivkama a podobně. A takže vlastně jsem věděl, všechnu tu energii jsem dal do toho, že prostě přijde den D a já se budu muset tím uživit. A takže vlastně všechno jako to k tomu mířilo. Takže tam nebyl úplně takový ten přerod. Ano, bylo to, že jsem se učil a měl jsem štěstí, že jsem byl na té nemocenský, že jsem to mohl finančně zvládnout, ale pak byl den D, kdy vlastně jsem spustil webovky, kdy jsem vlastně jako jo, vyhlásil, začínám trénovat a vlastně stal jsem se trenérem, dá se říct. Vnímáš jako problém, nebo naopak v něčem jako výhodu, že vlastně neexistuje nějaký jako centralizovaný vzdělávání v tomhle oboru? Jo. A nad tím vlastně často přemýšlím. Má to samozřejmě výhody, nevýhody. A výhoda nějakého centralizovaného systému, jak to je například v Anglii, v Americe, že jsou tam organizace, které mají jméno, které to dělají dlouhé léta. Je, že skutečně ty jako začátečník přijdeš a někdo ti dá vlastně to potřebné know-how, vycvičí tě, dá se říct, vytrénuje tě, a že jsi schopný začít s tím pracovat. U nás tohle z toho moc není. A jsou už některé pár vlastně jako lidí vytvořilo nějaké akademie a vyšší, nižší kvality. A potom existuje ještě nějaké, které jsou skutečně klasické, kde to je prostě stále takový to škubací systém. A celkově jako není toho u nás moc. Takže já bych byl rád, kdyby bylo něco centralizovaného. Na druhou stranu asi bych nebyl rád, pokud by to bylo vlastně organizované státem, protože v tu chvíli bych se bál toho, že přece ten klasický trénink tady má daleko delší historii. Ty lidi jsou daleko víc etablovaní, mají různé své prostě organizace a podobně. A bál bych se toho, že bych jako začínající trenér šel za někým, kdo mi bude říkat, že s ním se musím škubat, že musím použít ten elektrický obojek, protože takhle se to dělalo prostě jo, tolik a tolik let. Takže tohle z toho bych se bál. Jo. Ale pokud by to bylo, jak je třeba v Anglii, v Americe, že jsou to silné organizace, které mají kvalitní trénink postavený na vědě a na zkušenostech, tak si myslím, že by to bylo skvělé. Jo. Zaštítěný nějakým super trenérem třeba. Přesně tak. Paráda. Jak má vlastně like třeba poznat dobrýho trenéra? Podle čeho? Nebo dobrýho? Co to znamená? Ale prostě, jak si toho trenéra vlastně jako vybrat? Jo,
Vypadá to vlastně jako jednoduchá otázka, ale čím víc jsem o tom jako přemýšlel a když jsem o tom i psal nějaký posty a tak jsem narazil na to, že není tam jako jediný spolehlivý indikátor, protože člověk si řekne nějaké doporučení známých kamarádů. Ale většina lidí, nebo ne většina, ale mnoho lidí prostě neřeší to, že s tím jsem se škubá, a nebo jestli ten trenér je skutečně kvalitní, jak to rozpoznají. Oni prostě si pořídí psa a řeknou si, že by se měl chodit na cvičák, prostě, protože takhle to je, přijdou tam, tam jim někdo něco řekne, nějaká autorita, a když se jich zeptají známý, tak jim řeknou, hele, my jsme tam chodili a bylo to fajn, jo, jsem tam to bylo trošku hrubý, jsem tam jsem s ním musela cuknout, ale dobrý vlastně, jako jo, prošli jsme si to, checked prostě a doporučuju. Jo? Takže tohle z toho může být zrádný. A číslo dva můžou být recenze. A jenže realita funguje tak, že lidi často se bojí dát negativní recenzi. Ještě už těch klasických trenérů, kteří často působí jako autority, prostě ten macho style. A radši půjdou za jiným trenérem, postěžují si a vlastně začnou to dělat jinak. A takže tam zůstávají jenom ty kladný recenze. Takže když se jako řídíš jenom recenzema, tak můžeš taky narazit. Jo. Takže pro mě vlastně taková odpověď na to je zahrnout všechno dohromady, to znamená nějaké doporučení, podívat se na recenze. To, že ten člověk nebo cvičák má zakázaný recenze, to je v dnešní době prostě velké červené světlo, jo, které mi říká, proč asi. A můžu se podívat na Facebooku, můžu se podívat, jestli ten člověk byl někde v médiích, prostě jako co píše, jo, nějaký články a tak dále. No a potom to úplně nejdůležitější, co si myslím, že je jako alfa omega, a ta osobní zkušenost, přijít tam, vidět to, zjistit, jaký mám z toho jako člověk pocit, a potom nemít strach říct té autoritě, pokud se mi to nelíbí, a tak říct buď já všechno ostatně je fajn, ale nesouhlasím s tímhle s tím. A i některý klasičtí trenéři, rozumnější, dokážou říct OK, není problém, tomhle se vyhnem, to nechcete dělat, budeme dělat tohle s tím. A nebo říct skutečně tohle to není pro mě, nezlobte se. A je dobrý si uvědomit, že trénink je služba jako každá jiná. A to, že ten člověk říká, že trénuje psi 10, 20, 30, 40, 50 let a jak říká Kuba Beran, odkojil jeho vlčice, a tak to ještě neznamená, že je dobrý trenér nebo že musí vyhovovat vám nebo vašemu psovi. Takže asi to je to finální rozhodnutí přijít tam a zjistit. Jo. Snažíš se nějak popsat tu metodiku, jak jako poznat jako laik, jestli ta metodika je něco, co mi přijde jako etický, co mi přijde správný? Nebo to nemá smysl podle tebe jako úplným lajkovi se snažit vtloukat do hlavy vlastně tohle? A co přesně myslíš, jako popsat? Snažit se říct, co když ten trenér používá, takže ty bys od toho třeba dával jako ruce pryč. Víš, jakože víc pomoc v tom, když třeba ten člověk zjistí, že OK, tak na tréninku se potom psovi hází prostě konzerva se šutrama, což teď jako se mi stalo, že přišla klientka a říkala, no já jsem měla trefit psa prostě konzervou plnou šutů jako do hlavy. Jo. Tak jako přiblížit, jaký metodiky asi nejsou úplně OK, protože když je tam ten argument tou autoritou, tak přesně mám jako zkušenost, že i totálně bizarní věci člověk přijme zdaleko jako daleko s nás prostě. No, jako buď takhle, jak to říkáš tím selským rozumem, prostě, že jasně házení šutrů nebo plechovek po psovi, prostě trhání elektrické objekt asi nejsou úplně fajn. A pak ten pocit, ono asi to máš s ním spojený, jako v momentě, kdy ti řeknou, že tvýho psa, kterýho jsi vybral, aby to byl tvůj parťák, a někdo chce, abys po něm, abys ho vyvěsil nebo jako hodil po něm šutr, tak asi se nebudeš cítit v tom úplně komfortně. A možná jako mý klienti možná nebudou souhlasit, nevím, to by bylo zajímavé jako mít tu zpětnou vazbu, ale myslím si, že jako nestává se nám na lekcích, že bych řekl něco nebo poradil klientům, s čím by se cítili nepříjemně. Jo, můžou říct, hele, tohle si myslím, že nebude fungovat, nebo jako nesouhlasí s tím, protože si myslí, že už to vyzkoušeli, nebo to chápu, to je jedna věc, ale věřím, že se mi nestává tohle, že by ten klient si řekl, Ježíšmarja, to je hrozný, to já fakt nechci dělat, ale udělám to, protože ten zlocha prostě tady je ta autorita jako na lekci. Já jsem spíš myslel, jestli třeba snažit se jako článkem typu, jak poznat dobrýho trenéra, tak poradit jako lidem, který k tobě nechodějí. Který, já nevím, jaká metodika je možná podivná, ale teď, když jako nad tím přemýšlím, tak... Jo, a zase máš potom to, že jako může být trenér, který je velice zkušený, dokáže dobře odhadnout toho psa, a použije tam nějak ten trest a vlastně dokáže, jako, dejme tomu, to fakt vyřešit hrozně rychle v prospěch toho psa i toho člověka. A sice my, který máme podobné smýšlení, bych řekl, tak si nad tím řekneme, hele, dělal bych to jinak, ale na druhou stranu někdy si člověk řekne hold, jako když ten klient přijde, že nám to pomohlo a funguje to, a ty mu začneš vysvětlovat, že to je vlastně špatně, že to udělali, ale jemu to fungovalo. Jo, takže zase je to o těch odstínech a když se o tom bavíme, tak je to hrozně lehký vidět jako černobíle, ale pak jako těch případů, kdy mi klienti řekli, že jim něco zafungovalo u nějakého trenéra a já jsem vlastně jako nemohl říct vlastně, hele, to je špatně, protože jim to zafungovalo, ale můžem říct, hele, když bude podobný problém teďka, nebo máte podobný problém, pojďme to zkusit jinak a uvidíme, jak se nám to bude dařit. Jo, super.
Já vím, že ty investuješ jako obrovský nebo velký množství peněz do vzdělávání, což je prostě skvělý. Zajímalo by mě, jestli máš i nějaký zdroj, který je jako úplně zadarmo a přijde ti jako úplně boží, ať už nějaký jako YouTube channel nebo podcast nějakého trenéra zahraničního, který ti přijde jako skvělý a který bys mohl doporučit. Asi teďka aktuálně nemám. V minulosti jsem určitě měl, ale spíš si myslím, že dnešní doba a COVID tomu ohromně pomohl. A že vlastně jak trenéři byli tím Instagramy a tak dále, tak trenéři začali jít víc do onlineu. A teď nemluvím jenom o placených kurzech, ale o tom, že vlastně zveřejňují to, jak trénují, zveřejňují tipy. A vlastně, když takhle jako sleduješ víc trenérů různých, světových, českých, a tak nemusíš všechno z toho vzít, ale můžeš si vzít, aha, tohle je dobrý nápad, to mě napadlo, tady tohle. A někdy, když vidím, když kolik českých zahraničních trenérů, co všechno dává na ten Instagram, co kdysi bylo zahaleno rouškou tajemství a ten trenér to říkal maximálně tak na tom cvičáku nebo svým nejbližším, jo, nebo někde na placený přednášce, tak dneska jako obrovské množství věcí je zdarma, spíš naopak je toho možná až moc. Takže jako kdo chce dneska, tak dokáže jí zdarma udělat celkem hodně právě tím, že sleduje, nasává a samozřejmě potom jo. zkouší. Jo. Ale jako kdyby byly takový jména, který rád sleduju, který občas něco dají jako zdarma a je to ve vysoké kvalitě, tak to jsou moji oblíbenci typu v zahraničí Chirag Patel, Ken Ramirez. A občas něco vidím od Absolute Dogs, i když jsem neměl jejich ty semináře a tak, tak vím, že občas jo, něco ukážou. A těch zdrojů je fakt v dnešní době obrovské množství. Jo. A nebo mají ty lidi třeba blogy, jo, kde něco napíšou a ty si z toho můžeš něco vzít. A třeba i pak se rozhodnout, jestli je to trenér, kterýho chceš dál sledovat, ke kterému přijdeš naživo, nebo koupíš si nějaký jeho kurz, nebo půjdeš na nějakou jeho přednášku. Jo, je pravda, že prostě vybrat si 10 trenérů, který dostaneš na nějaké jako doporučení, že jsou jako fajn a sledovat přesně jejich storíčka jenom prostě jo, na Instagramu. Jako i mně přijde, to jsou jako super tipy, co člověka přesně jako napadne. Tohle vlastně se může dělat takhle. Jo, přesně tohle. Jo, super. A pro tebe z těch zdrojů, které už nejsou teda úplně zadarmo, tak co třeba pro tebe bylo jako velmi důležitá součást toho, co teď používáš? No, pro mě asi dva zdroje, které mě nejvíc změnily. Jeden byl na začátku, o tom jsem říkal. To bylo ten vstup do toho tréninku a měl jsem štěstí na kvalitní trenérku, která mě nutila na to přemýšlet nad věcma, nejde jenom dogmaticky. A potom asi tušíš obrovský, pro mě jako taková životní až změna bych řekl, byl právě kurz Chiraga Patela v Anglii, kde jsem byl na dvou kurzech 7 dní a 5 dnů. A ten jeho přístup, hlavně když to vidíš naživo, byl pro mě prostě úplně wow. Nebyly to úplně jiné věci, než jsme dělali tady, ale byly to ty malé nuance, to, jak se choval k lidem a jak přemýšlel o věcech. A když jsem se vrátil, tak vím, že jsem ještě dlouhý měsíce pořád jenom experimentoval s tím, co mi říkal. A vlastně, co on mi dal nejvíc do toho tréninku, bylo oprostit se od metod a vlastně přemýšlet nad tím v principech, v těch důsledcích, v tom, co se děje. A vlastně od té doby často jsem začal vlastně jako pro různý psy a navrhovat pro jedno takové řešení a pro toho druhého úplně přesně opačný. Jo, a pro třetího takový, kdyby většina trenérů řekla, ale to je blbost, a vlastně v tu danou chvíli to dávalo smysl. Takže jako mě to pomohlo oprostit se od toho, že tady mám na to takovou metodu a takovou. Když mám rád ty škatulky a říct si, že když řeším takový problém, tak primárně to řeším takhle, ale fakt mi to pomohlo prostě nad tím jako uvolnit se a proplouvat tím a dívat se jako zleva zprava a hledat si to řešení. Jo. V tomhle tom si myslím, že ten Chirag je úžasný. Jo, je to jako fakt boží. Mně se vlastně vrátím k těm zdrojům, které jsou zadarmo, takže na YouTube je ta jeho přednáška 10 věcí, co by si váš přál, abyste znali. A to jako když se na to podíváš, tak vlastně jenom koukáš jako hodinu a říkáš si, to je prostě boží, to je taky úplně boží. Jo, to si myslím, že by měl být fakt každý, jak to dokáže říct, jo, že hodně věcí třeba znáš, ale pak si řekneš, wow, takovým úhlem jsem se na to nedíval, nebo takhle jsem to jako nedovedl podat a on to dokáže. Jo, takže to je pro mě jako obrovská inspirace. Jo, skvělý. Ty jsi mimo tady našeho podcastu už si dělal i rozhovory v jiných téměř stejně důležitých jako médiích. A bylo mezi nimi třeba DVTV nebo Šimena Krause. Kde ti bylo příjemnější? Kde se ti jako příjemnější mluvilo? A ptáš se na tyhle ty dva, nebo celkově na ty velký jako média? Asi na tyhle dva zatím. Na tyhle ty dva. Ale jestli máš nějaký jiný, kde ti bylo třeba víc příjemnější, tak... Pro mě třeba jeden z nejpříjemnějších byly blízká setkání na Radiožurnál nebo na Českém rozhlasu s Alešem Cibulkou. A ten před každým, jestli to byl show na Krause, DVTV, jak už jsem na stage, tak už si to celkem užívám. A předtím je to obrovský stres. A s tím Alešem Cibulkou to bylo od začátku do konce, předtím i potom prostě i během. A jsem byl uvolněný prostě, jako ten člověka dokáže dostat do takové pohody, že se cítí, že si někde na kafe v obyváku a kecáš s někým. Jo.
A pokud se ptáš na konkrétně tyhle ty dva, každý byl něčím specifický. A DVTV byla moje taková modla, mám hrozně rád DVTV, ale bylo to hodně chladný. Přijdeš tam, dají ti prostě všechny ty porty a podobně, čekáš, najednou přijde prostě paní Drtinová, sedne si, dá nějaký signály a jede se. Jo? Takže vlastně tam není ten icebreaker, něco prostě, jako co tě naladí na tu situaci, ale seš tam, kapka a jede se. A po 20 minutách vám ti řeknou děkujeme, nashledanou. Takže to bylo takový jako chladný, ale zároveň jako vlastně, když jsem to potom viděl, tak jsem ten rozhovor jeden z těch, co mám asi nejradši, kde se vlastně povedlo do krátký doby toho dát hodně. Show Jana Krause byla skvělá v tom, že je to zážitek prostě, je to show. Jo? A jako být tam s těma lidma a tak, úžasný. Na druhou stranu tam tušíš, asi vyvedli takovou kulišárnu. Jo, přesně tam směřuje moje další otázka. Tak. Já to zmíním teda, kdo neviděl, tak přivezli ti tam jako dva pejsky a teď s nima nějak jako fungují. A ještě pokud se nepletu, tak měli být nějak jako reaktivní. Agresivní, přesně tak, že jsou vlastně jeden je agresivní. A oni mi to řekli vlastně jako chvilečku předtím, než jsem šel na stage. A já jsem jim naznačil, že to není dobrý nápad, jako dva psy na stage, světla, prostě cizí lidi, cizí prostředí. A říkám, máte aspoň nějaký vodítko pamlské a tak, no nemáme. Říkám, jako to fakt není dobrý nápad, jo. A teďka, jak jsem odkázal, a oni potom jako tak nějak odkyvali, že to asi není dobrý nápad a ta paní produkční, myslím, řekla, že ale když tam jako, kdybychom ty psy přivedli, tak jenom jednoho a úplně na konci, a když tak se to střihne, takže se vůbec nebojte. Jo. Říkám OK, 20 minut si tam odkecám a potom přijde pes a když to dopadne dobře, tak to tam nechá, když ne, tak to střihnou, tak to mě trošičku uklidnilo. Teďka, jak jsem odcházel jako na ten stage, tak přišel ten druhý pes, který tam předtím nebyl a jenom jsem slyšel říkám, tyjo. A někdo říká, no tak to není fakt dobrý nápad. Říkám, dobrý. Teďka nám přijdu, začne mluvit a teďka, jak člověk se tam začne uvolňovat, tak najednou Kraus řekne jako, tak přivedeme psy. A říkám, aha, oběhly 2 minuty a oni jako vedou ty psy fakt jako na stage, jo. No a teďka člověk si říká jako, jako v přímým, nebo ne v přímým přenosem, no se to vysílá na druhý den, jasně. Ale jako před, já nevím, 500 000 lidí vlastně a člověk jako může, vlastně celá ta tvá kariéra, kterou si buduješ a snažíš se, tak vlastně celý to teďka může stát na tom malým momentu, kdy ty vlastně jako zažiješ nějaký totální trapas a pak jako do konce života jenom budeš slyšet vlastně, a jak se tam pokazil, nebo jo. Takže to bylo fakt jako v tu chvíli nepříjemný. Naštěstí po chvíli se ukázalo, že ten pes, jak byl prostě bez toho pánička a tak dále, že to celkem zvládal. Takže se z toho stala fakt jako show, vypadalo to hezky prostě, jo. Nakonec nikdo ani nepoznal, že byl nějaký průšvih, ale jako ten adrenalin mi celkem vyskočil. Jo. Po minutě už, když jsem viděl, že dobrý, tak už jsem se uklidnil, říkám, hele, to nejhorší je za mnou, už si to užiju. Ale ten moment byl fakt jako... Jo. Takže není jako... Jsem hrozně rád za tu zkušenost. Jasně. Kraus byl skvělej a celý ten tým kolem jako skvělý, jo, jeden z nejlepších zážitků, ale tohle to bylo jako, to byla jobovka. To bylo divoký, no. Ale jako dopadlo to nakonec, myslím, dobře, no. Jako velmi dobře. Jo. Jako. Jo, a lidi jako mi říkali, jo, a to bylo domluvený, ty psi. Říkám, ne, to nebylo domluvený, jo, to jako fakt nebylo. Přesně. Pojďme mrknout na ten velmi konkrétní jeden tréninkový kousek, a to je teda ten tvůj velmi oblíbený a zastavování na přechodu. Tak proč je to vlastně tak důležitá věc podle tebe? Protože... Já jsem tomu došel vlastně vlastní potřebou a tím, že jsem rád, když můj kivy může být na volno a tehdy jsem bydlel ještě v centru a bylo pro mě hrozně důležité, že pokud bude na volno, aby nešel do cesty, protože tam jezdí auta, jezdí tam tramvaje, takže jsem to začal učit a vlastně tím, jak mě to chytlo, tak jsem to začal učit klienty a vlastně zjistil jsem, že jim to fakt pomáhá, že to je něco, že když to psa naučí, tak se cítí venku, když je pes na volno daleko sebejistějc a že to může odvrátit to, že toho psa přejede auto. Jo. Takže není to podle mě nutnost, ale třeba pro mě, kdyby se mě zeptal, co je pro mě 4-5 nejdůležitějších věcí, co by pes můj třeba měl umět, nebo pes ve městě, pokud ho chci fakt jako vycvičenýho, vytrénovanýho, tak by to bylo mezi tím, o to zastavení na obrubníku na přechodě. Jo. Teďka už otázka je, jestli na povel nebo bez povelu. A pokud můžu, tak to učím bez povelu, že ten pes skutečně chápe ten obrubník, tu hranici, což mi i přijde fascinující, že skutečně ten pes pochopí jako povel, nebo jako gesto, nebo jako nějaký signál, a ne tebe, že ty mu něco říkáš, ale že to je vlastně ten obrubník sám o sobě se stane tím signálem. Jo. A třeba pro mě jako geniálně je, že když Kivy měl, já nevím, 9-10 měsíců a už měl fakt krásně zastavat na obrubnících, tak jednou v Karlínském náměstí uviděl nějakýho malýho čivaváka Yorkshire na dálku a teďka ho takhle zafixoval a ten Yorkshire, nebo co to bylo, se na podívala a začala zdrhat.
A to byla jak myš, když utíká. Takže Kiwi začal utíkat po tom psovi a já jsem volal, pojď sem ke mně, jo, sedni, všechno, co jako mělo fungovat, všechno selhalo, protože v tu chvíli lovecký mod prostě pes, jo, pelášil. No a ten malý hafán proběhl přes cestu a se schoval domů a jela takhle tramvaj a můj pes vlastně valil asi 20 metrů za ním nebo 30. Jasně. Jo, a přímo jako tu tramvaj. A najednou ten můj pes se zastavil na tom obrubníku, podíval se na mě a říkal mi, pustíš mě, pustíš mě? Jo, já tam mám psa, já ho chci nějakou veverku nebo nějakou myš. Jo, a teďka vlastně nevíš, jestli toho psa máš pochválit, nebo máš zabít, jako, jo, že. Takže na jednu stranu jako fail v tu chvíli přivolání a říkáš si vlastně, když to máš dobře natrénovaný ty obrubníky, že vlastně i z takového to brutálního driveu ten pes dokázal se prostě, jako, že už to měl tak silný signál, že to bral jako reflex, prostě jo. Obrubník, stop. Skvělý. No, jak s tím začít? Co je ten úplný začátek, když se jim řekne, tak to bude super, to chci prostě. A tak no, já tam mám asi, jako, když to učím, nějakých 12, 13, 14, 15 jako mezi kroků, a který jdou jako jeden po druhým, ale v základu je to o tom rozhodnout se, jestli to chceš na povel nebo bez povelu. Mm-hmm. Obrovský rozdíl. Mm-hmm. A protože pokud to budeš dát s povelem, tak se ti většinou nepovede moc to udělat bez povelu. Mm-hmm. Protože ten pes jako primární signál bude brát vlastně to, že mu říkáš to slovo. A když to učím bez povelu, tak učím i tak ten povel, aby v těžké situaci, když vidíš, že jsi v novém městě někde, abys to pořád mohl použít. A začínám tím, že skutečně se postavím před obrubník. To bylo i v show Jana Krause, vlastně jsem tam učil. Jo, jo, na tom schodě. A přesně tak na tom schodě, že vlastně pes je na obrubníku, já jsem za obrubníkem, odměním tam psa, udělám malý krůček od něj, vrátím se, odměním, postupně jdu dál. Když ten pes přejde v klidu, vemu pamlsek, takhle si ho zavedu zpátky, nemusím ho v tu chvíli neodměňu, jenom si ho takhle zavedu, případně za vodítko, případně když je to jenom, když je ten pes přede mnou a udá jenom malý krůček, tak můžu tlakem těla jenom trošku jít proti němu, jo. On se vrátí. No a když tohle to skvěle chápe, tak vlastně měním ty nastavení, že pes stojí, já se hýbu, potom chci to, že já se hýbu před ním, potom pes stojí nebo sedí, cokoliv dělá, já se hýbu kolem něj a potom mám další variantu, kdy vlastně já stojím a pes se hýbe, to znamená odhazuju mu pamlsek, on se musí vlastně z toho laufu, z toho běhu vlastně zastavovat, postupně větší a větší dálky, co odhodím. A až se dostávám do toho, že vlastně jako oba dva jsme v pohybu a jako grand finále je, že třeba co jsem dělal s Kivim, je, že jsem mu ukázal míček, hodil jsem ho pryč přes cestu a pes běžel asi 20 metrů za tím míčkem a když byl obrubník, tak se zastavil. Uh-huh. A lidi, když to vidí, tak většinou řeknou, to je nemožný s tím psem. Jo? A moje zkušenost je, že to jde naučit téměř jako každýho psa. A je to spíš otázka, jestli ten páníček stráví nad tím prostě pár měsíců, aby to dotáhl až do tohohle stolu. A to už je spíš taková jako ukázka toho, kam to jde dotáhnout. A většinou to dotahuju u klientů k tomu, že prostě pes, když jdeš přes obrubník a přes na chodníku a najednou a zatočíš, tak ten pes vlastně tam zůstane stát. Jo. Když hodíš míček, teďka se nemluvíme o rozběhu prostě 20 metrů, ale když prostě tam hodíš pamlsek, míček, a tak ten pes to zvládne. Jo. No a pak je to hodně o variacích, chodit na různé obrubníky, vyšší, nižší, prostě různý místa, různý úhly, to hrozně moc rozhoduje. Je jednoduchý naučit psa to dělat kolmo, nebo jednoduchý, je to jednodušší. A potom je rozdíl pro psa obrovský, jestli jdeš takhle, nebude takhle, nebude takhle. Jo. Takže všechny tyhle ty věci pak jako si ošetřit, až z toho máš fakt jako chování, který ten pes prostě má jako reflex. Jo. To jsme vlastně zpátky u toho, k čemu vždycky člověk v tom tréninku dojde, tak jak říkal Bob Bailey, že naučit to chování asi 20% toho tréninku a utvrdit ho, aby to fungovalo za všech jako podmínek, je vlastně celý ten trénink, těch jako 80% nebo 90%. A jak to říkám, myslím, Ken Ramirez zase, že trénování těch zvířat, to je ta lehká část. Jo. A že jo. To trénování těch lidí je to náročné. To tak. A preferuješ, aby ten pes jenom u toho zastavoval? Nebo občas používáš i sezení? Jak to máš? Já jsem první asi 2 roky jel na sezení, na to byl naučený můj pes. A potom v tom je zase ovlivnil Čirák, Patel, že jsme se o tom jednou bavili a jsem mu říkal, jak to učím. A on říkal, proč chceš, aby ten pes tam seděl? A říkám, no protože to chování je pevnější. Mm-hmm. To ti řekne 99,9% trenérů, který to někdy učili, prostě pes musí u toho sedat, protože takhle se to dělalo i u slepet nebo asistenční psů a tak dále. Prostě je ta tradice, že pes musí sedat. A já mu říkám, no a je to pevnější. A on říká, na to nemám jako žádný data, informace, prostě jako neviděl jsem to. A jako zkus to uvidíš. A já jsem si říkal, ty Čirák, jako věřím mu v hodně věci a tohle si myslím, že jako přestřelil. No ale já hrozně rád v tom tréninku dělám
jako o experimentální skupiny, že třeba 20 lidí trénují takhle a 20 lidí trénují přesně AB testování a zjistili, co mi funguje. No a skutečně jsem začal část lidí trénovat vlastně tím, že mi bylo jedno, jestli ten pes zastaví, nebo si sedne, nebo si lehne, že si může vybrat. A zjistil jsem, že to je mnohem rychlejší na naučení, mnohem, a stejně pevný to chování. Takže vlastně potom jsem úplně odpustil od toho, že bych učil psi sedat. Ano, učím psi sedat, jasně, jako takový cvik. To znamená, když potřebuji a pes je u cesty a vidím, že tam je frekventovaná cesta, tak řeknu radši psovi sedni, klidně si ho ještě přichytím, protože i když vím, že 100 000krát to zvládl a pořád ty auta tam jezdí a chci mít jak kdyby větší jistotu, že prostě si ho držím nebo sedí tam a jo, jsem blízko něj. Ale je to mnohem rychlejší. A je to i proto, že za prvý pes má větší variabilitu, může si vybrat, co mu vyhovuje. Za druhý, hodně psů nemá rádo mokrou zem a hodně psů může mít problém ze zády, s něčím. Takže potom místo toho, aby se soustředil na to, o co ti reálně jde, že ten pes chápe tu bariéru, tak ty se soustředíš na to, že ten pes tam musí udělat nějaký mechanický pohyb, který mu nemusí být v tu chvíli příjemný. Jo. Takže ten pes se ti to nakonec naučí, ale může ti to trvat třeba dvakrát díl, i pětkrát díl, anebo stejně, záleží od psa. Ale v průměru to skutečně trvá snad u všech psů díl, když potřebuješ to sedání. Takže Kiwi většinou sedá, protože jsem mu tak učil, ale teďka už mi je to jedno, co dělá, takže už zjistil, že ty kritéria jsou volnější a někdy se zastaví. A čím víc chce na druhou stranu, tím víc si sedne, protože to má naučený a říká, hele, já sedím, podívej se, já tam chci. Yes. No, super, paráda. Budu mít na závěr takovou klasickou obecnou nebo obecnější otázku. Co bys byl rád, aby se změnilo v tom, jak v Česku na ten život obecně s pejskem vlastně jako koukáme? Co by těm psům pomohlo v tom, aby s náma žili trochu šťastnější? Jasně. Asi dvě věci. Na jednu stranu to, co děláte jako psychologie, to znamená osvěta. Mm-hmm. Osvěta lidí, aby lidi měli ty informace. A za druhý, aby ty metody, techniky, které učíme lidi, aby byly jednoduché, aby člověk k tomu nemusel být raketový inženýr nebo mít 10 let zkušenosti se psy. A to znamená, že ten člověk to použije a vidí nějaký výsledek. Má tu úspěšnost a díky tomu vlastně se do toho ponoří a bude pokračovat v složitějších věcech. Yeah. Protože není nic horšího a to si myslím, že je trošku jako problém zejména ty ranější pozitivky, že ty metody byly hrozně propracované. Ale vlastně v momentě, kdy jsi jako někomu předal něco, že tohle, a tak vlastně ten člověk se v tom ztratil a neměl tu úspěšnost. Jo. A to si myslím, že právě hodně učí ten čirák, a vlastně třeba ta counting game nebo mravenci, jak to nazývám. A prostě jednoduché věci, které se naučíš během prostě 2-3 minut. A to jsme dělali cvičení s čirákem, kdy vlastně nám řekl jako do minuty a zkus vysvětlit klientovi, co teďka budete dělat a budeš to dělat. Máš na to minutu, ani o sekundu víc. A to tě vlastně donutí přemýšlet o tom, co je potřebné skutečně předat a co je jenom nějaká naše jako vata, kterou my tam přidáváme, ale v skutečnosti není nutná. Takže si myslím, že kromě té osvěty tohle je hrozně důležité, aby ty metody byly prostě jednoduchý, pochopitelný, aby je člověk vyzkoušel a namotal se na to a zjistil, že není potřeba trhat. Že to je výhoda té klasiky. A že i když si myslím, že ta efektivita je poměrně nízká ve většině případů, tak je hrozně jednoduchá. Stane se tohle, trhni. Stane se tohle, trhni. Jsou to super jednoduchý návody. Super jednoduchý návody. Jo. Takže ta by měla i směřovat ta pozitivka, hlavně pro ty začátečníky. Jednoduchý návod, efektivní, fungující. Jo. Skvělý, moc hezký. Roberte, moc děkuju, bylo to skvělý. Bylo super. To super. Moc děkuju za pozvání a za skvělý rozhovor. Děkuju moc. A pro vás ještě zmíním, abyste sledovali psychologii.cz na sociálních sítích a pokud se vám podcast líbil, tak ho můžete třeba ohodnotit na Apple podcastech anebo si ho zalajkujte, aby vám žádný novej neunik. Mějte se krásně, děkujem, že nás posloucháte. Ahoj.